Zhruba někdy, až Standa bude na obrátce, aby nám to šlo takhle pěkně, jako teď. Připravit! Pozor! Teď! Takže Standa Moravec, 30 známý do přezdívku Standu. Je členem SDAčka od roku 2008. Je mu 25 roků, soutěží tady v sedmí. Přidej! Makej! Masej! Utíkej! Je zahrazen na tým čistolínka. Je obecně zásadené bloků Firebanksy. Má výšek výšací techniky, než jsme viděli do teďka, je to útor čistá. Tak, táhni. Šup. Výšací maska. Šupat tě to nahoře. Přidej. A zásahová obec provoz. Je to právě jsme viděli. Vytažení 20 kg. Pojď. Je to. Přijdu, pomalu. Teď už je to na Moráku, v tomhle počasí opravdu organismus dostává záhul jak hrom. Tělo je převzáty. A 40 kg záleží. Výborný!